Hedvábí se věnuje už 11 let. Mimo to se také zabývá malováním interiérů, bodypaintingem, facepaintingem, kresbě portrétu tuškou, malbě temperami, akrylovými barvami, kresbě pastelkami a malbě na sklo. Kolekce s malovaným Hedvábím je tvořená 7 modelovými šaty ušitých z šifonu, saténu a ručně malovaného Hedvábí dozdobené perličkami. Na celou kolekci bylo použito přes 50 metrů látky, 27 metrů Hedvábí, 2113 ml speciální barev na Hedvábí a 720 gramů perliček. Pro jemnost a rozevlátost svatebních šatů bylo použito 17 metrů šifonu.